Nazdar lidi, já vítám u dalšího videa na kanále Hedzvcz. Dneska jsme tady u dalšího videa a tentokrát jsme tady ze hry Rust po dlouhé době. Já jsem si řekl, že by se konečně mohli dobít tu arktickou základnu, jelikož spousta lidí neměla teď čas, tak jsem se rozhodl, že to vyzkouším sám. Každopádně se podívám, kde tady na této mapě je arktická základna. Až tady dole, OK. Tady je bedna na letišti, což je super věc, ale my se lidi podíváme do čerpací stanice. Mohli byste si zajít pro bednu, kde by mohly být nějaký zbraně a tak dále. A postavíme si bejsku přímo u té arktické základny. Ano, vyšlo hromadu videí na mém kanále, asi dvě nebo tři, kde se snažím dobít arktickou základnu. Myslím, že jenom dvě vyšly. Jedno jsem hrál s Maťou a řekl jsem si, že to prostě dneska zkusím za každou cenu, že to prostě dám. A uvidíme, no. Jinak hraju na serveru, kde skoro nikdo není, hraju tady asi 3 nebo 4 lidi. Byl momentálně vypnutý, je brzo ráno, tak jsem si řekl, že bych to mohl zkusit, dokud je tady takhle málo lidí. A máme tady nějaký věci, paráda. Všechno, co se dá skrepnout, potřebujeme vyzkoumat náboje, potřebujeme nějakou zbraň, prostě nejlepší, co by bylo, tak by byla nějaká semina nebo... Já nevím, něco prostě, semi-automatic buddy, co je na dálku prostě pro mě, abych mohl zabít jen PCčka. Protože na blízko já moc dobrý nejsem. Vezmeme všechno, co má scrap. Jinak, jak říká Boši, raz mě baví a děkuji vám za neskutečný schlídnutí. Já si můžu sednout na záchod, to si děláš prdel. Já sedím na záchodě. to krání nešlo. What? Já jsem otevřel poklub. Hej kámo, tady byl nějaký pořádný update, koukám. It's very nice, very cool. A začíná noc. No, abyste něco viděli, tak nechám rozsvíceno. Každopádně uvidím, jak to dneska budu stíhat. Máme betku, takže si ji potom hned placenu do basky. Tak, tady by něco mohlo být. Počítač, nádhera, něco na elektriku. Tak tady běhá nějaký zvíře, ale my půjdeme dolů. Tady by totiž mohla být baterka nebo něco. Střelej prach na náboje. Nice, bude se hodit. Nějaký kový loupky. Škoda, mohl nám to dát baterku aspoň. Jak tady něco běhá. My nemáme zbraň teda, aby jsme mohli něco zabít. Zelená karta se bude hodit. Tak, pak to dám do recyklátoru. Každopádně ještě jednou děkuji za veškerý lajky, veškerý komentáře a tak dále. Rady jste mi některý i dávali do komentářů, za což vám neskutečně děkuji, dámy a pánové. A budu se snažit dál pokračovat v Rustu samozřejmě, protože to mě neskutečně baví, kámo. Fakt mě neskutečně baví ten Rust. Akorát u něj je problém prostě, že všechno trvá strašně dlouho. A já než to prostě sestříhám, než to vyjde a takhle, tak prostě je to pak na 10 let, takže tak. Tak, každopádně dámy a pánové, jak říkám, budu teď častěji natáčet i videa z Rustu, letecké zásobování, co to je. Myslím asi airdrop. Tak, každopádně 150 skrepů, nice, a jdeme dál. Budeme sbírat po cestě nějaký věci. Mohli byste se zastavit v táboru banditů, tam bychom vlastně taky mohli čistě nakoupit zbraň. Jo, tam vlastně prodávají zbraně, takže bychom se tam mohli zastavit. Potřebujeme akorát ten scrap prostě, no, na farmit, takže tak. Označíme si tábor banditů sem. Jako jsou tady nějaký součástky, mohl bych si udělat auto a tak dále, ale v dnešním díle samozřejmě se budeme zase snažit dobít tu arktickou základnu, snad tam to vyjde. Meč, to bychom taky mohli vyměnit třeba za prášky. Já si vždycky to už jenu pozdě, že mám úplný blbosti. Přijmeme do recyklátoru jako první. Já se ještě teda rychle podívám, jestli tý krejtě dal někdo, nedal. Takže já to tam rychle dám, pak máme 15 minut. Za ta bude nějaká zbraň, aspoň AKčko nebo něco. Se nám to bude neskutečně hodit. Jinak letiště vypadá fakt nádherně, dámy a pánové. Furt tam nostalgie z toho, jak když jsem to začínával hrát. Jinak vypadá to, že tady nikdo není, protože tady už by jinak ta krejtka byla, takže... Nemusíme mít nějaký obavy, kdyby tady někdo byl. Každopádně, kde je tady recyklátor? Tady. Máme zelenou kartu, takže teoreticky bychom se mohli podívat i dolů, myslím. Nevím, jestli nafta bude dobrá věc.
Máme 500 skrepů, což už můžeme koupit zbraň, dámy a pánové, a vyzkoumat i náboje, takže paráda. A my samozřejmě chceme tu krejtu, že jo, takže tak. Lepší byl, kdyby tam byl Thompson třeba, dámy a pánové, protože ten můžeme samozřejmě vyzkoumat. Tady je jedna fuska, kde samozřejmě budeme... Oni to úplně celý změnili, dámy a pánové. Žádná krejtka není. Tady je krejta. Na... Nice, dámy a pánové. Ústivá brzda, to se vám bude hodit. Na zbraň, samozřejmě. Tyvole, ale jako musím uznat, že tady v tom rastu, že prostě oni se tomu věnujou. Koukejte, kolik věcí tady prostě oni přidali. To je úplně neskutečný. To se mi strašně líbí, dámy a pánové. I ten design prostě celkově všechno tady to... Je to fakt super. Nebude, to bude nahoře. Najdeš nějakou zbraň, ty vole. Ten je nějaký elektrošok, ten můžeme samozřejmě nějaký skrepnout. Tohle vypadá fakt pěkně, dámy a pánové. Jako co se týče rastu, kámo, bezprovidenčně a bez nějakých námitek, oni si s tím dávají práci, ty vývojáři. A nedivím se, že ta hra furt stojí přes 30 euro, nebo 30 euro, je to fakt super, tak se o tu hru starej. Tady je furt nějaký nový content, furt tě ta hra baví, když ji nehraješ 24 hodin denně, že jo, samozřejmě. Chci tu arktickou vyzkoumat, proto jsem si vybral i server, kde taky moc. O, double barrelka, ano, dej mi to. Měj mi double barrelku, něco musím vyhodit, tohle vyhodím, tak zbytek taky vyhodím, polipte mi prdel, tak máme double barrelku, dámy a pánové. Máme nějakou zbraň, čím se můžeme bránit, takže už nejsme zase takový lemplové, to jenom zdálo, doufám, že se mi to zdálo, jinak za chvilku budu mrtvej. Já potřebuji něco vyházet prostě, tohle to vyhodím, to já jsem šel tak daleko, že... Třeba prostě něco, co můžu recyklovat. Ještě jsem si neplacenul ani betky. Což je docela jako blbá věc, měl bych to asi udělat. Tak, něco, co má prostě větší hodnotu. You don't know one, my friend. Já vím, že dopředu budu potřebovat i healy, že jo. 200 dřeva, na co tady mám 200 dřeva, ty vole. To teď... Máme skoro 1000 skrepů, dámy a pánové. To už je úplně luxusní. Co nejvíc. Oh, tlumič, nice. Tím nebudou slyšet moje ty výstřely potom. Tričko, to všechno skrepneme. Tohle si vezmu, to budeme těžit sulfur. Pak půjdeme do té hákvémky, nebo... já nevím ani, kde to tady je, dámy a pánové, vůbec. Tady je těžební stanice. Kamenolom. Velká rybářská vesnice. Lomná HQMK. Ale... Že by tady bylo... Přímo... Rypa... Hele, sírný lom tady. Tam bychom se mohli dostat. Opuštěná vojenská základna. Tyva, to vypadá docela dobře, ty vole. Tam bychom se taky mohli podívat. A to je dokonce i blíž, tyve, že bychom se podívali do opuštěný vojenský základny dneska, dámy a pánové. Místo arktický základny, že bychom si dneska vybrali tu opuštěnou. Uvidíme, no. Jako je to blíž rozhodně, že jo. A tam jsem taky ještě nebyl, takže... Jako, mám docela v plánu se tam podívat, ty jo. Že bych možná přehodnotil svoje priority teď. A chvilku vyhodím a... A půjdeme se tam asi podívat, jako, protože... Tam jsem právě, že ještě nebyl v té opuštěný a taky říkali, že to tam je docela dobrý. A je to hodně blízko, dámy a pánové. Je to přímo u Bandit Campu, což je opět super věc. A hlavně tam vede vlak, jsem koukal. Tak tady nic jiného není, takže můžeme jít. My fakt sbíráme naše priorita je prostě ten scrap. 5 minut, dobrý, to se můžeme jít podívat ještě dolů. Já počítám, že je, se musí dát jenom jedna. Doufám, že se musí dát jenom jedna, jinak jsem úplně v prdeli. Tady se to přepíná, koukám. Až v prdeli, tam jsou NPCčka. To bylo NPCčko! Normálně. Aha, tak to nesvítí.
Tak něco, a tam jsou NPCčka, dámy a pánové. Oni tam přidali NPCčka, dřív tam nebyly ty NPCčka. Ty vole, tak to si budeme muset dávat pozor. Ty vole, tak to jsem nevěděl, no, tak budeme muset počkat na ty zbraně asi. Kopule. Je blízko, ale ta opuštěná, ta tam se mi chce docela. Je tady hned sírnej lom, takže čistě teoreticky tam bychom mohli nafarmit nějakou síru. Se tady schovám. A nafarmit nějakou síru, náboje a byl by to dobrý. Tak to jenom vypít a je to. No, minuta 20, takže já si ještě vypeču možná trošku tu síru. Oh, sniperka! To je to nejlepší, co jsem mohl dostat. Oh, do prdele. Potřebujeme vyskovat ty náboje. Máme sniperku, dámy a pánové, ty vole, to je paráda. To je úplně to nejlepší, co jsem mohl dostat. Oh yeah. Sniperku, brácho, ty vole. Máme sniperku, to je úplně ta nejlepší možnost pro mě, můžu je střílet ty sráče na dálku. Paráda. Tak vyskováme náboje, dámy a pánové, a pak si postavíme rychle tu bejsku, samozřejmě. Well played. Co se děje? Co se děje? Kdo po mě střílí? Co? Co za bagora? To bylo NPCčko. Ale on tam měl to zvuk NPC, jo, to bylo NPCčko. Ty vole, já jsem se málem posral. Jako střílet do něj nebudu, nebudu do něj plýtvat náboje. Odvení tě sekerou. Nice. Máme nějaký úkol, máme na něj hodinu, tf. Počkej, tady býval research table, neříkej. Jo, je tady, nice, well played. Tak, potřebujeme vyskoumat náboje. Jo, super. Tak, máme scrap, dámy a pánové, samozřejmě já dám nabít tady tu úžasnou zbraň. Jo, já tady nemůžu mít vlastně zbraně. Tak. Máme to, tak teď si postavíme bejsku, dámy a pánové, já mu teda půjdu najít tu láhev vodky, když už jsem teda to udělal. Každopádně uděláme to a postavíme si rychle tu bejsku. Vodka. Tak a postavíme si bejsku, dámy a pánové, máme splněný úkol, máme na něj 51 minut, já mu to rychle odevzdám a vykašlu se na ty jeho úkoly teď. Ale musíte říct, že ta grafika je fakt nádherná. Jako já teda nemám grafiku nastavenou nějak na nejvyšší detail nebo takhle, já se snažím mít co nejvíc FPSek, ale... ale jako baví mě to, no. Kam, kde je ten cápek vůbec? Tady. Že dám ti nějaké šípy. Na co mi budou šípy, vole? Proč mám tolik sekerek? No, jdeme postavit tu bejsku. Jako sniperku, ty vole, co jiného jsem si mohl přát, abych ty NPCčka vystřílel. Milion nábojů si udělám a je to. Co nejblíž ty vojenský základně, samozřejmě. Máme náboje! To je nejdůležitější, co potřebujeme, jsou hlavně náboje. Zbraně jakoby vyskoumat nepotřebuju, protože úplně to zbytečný teď prostě být vyskoumaný zbraně. Náš cíl je prostě se podívat na tu vojenskou základnu a po 38 minutách si myslím, že je docela dobrý, jako, že už máme i zbraně, takže můžeme to uskutečnit. Takhle. Tak budu potřebovat nějakou truhlu a něco.
Takže tak, postel. Tak vedle toho dáme tu kabordu. Tak. Nějakou truhlu, jednu, ta bude stačit. Pak si uděláme kovový dveře, kovový koudlo. Budou stačit jenom zatím dvě dveře, si myslím. Akorát tady ještě střechu. Tak. Tak, jdeme natěžit nějaký ty věci. Budeme potřebovat dřevo a kameny. A 100%. Takže natěžíme dřevo. Na vypejkání a já se vám pak ozvu, dámy a pánové, protože tohle bude strašně na dlouho. Hele, dámy a pánové, kolik je tady vrtulníků, jedna helikoptéra, druhá helikoptéra. Jak vy hodnotíte vůbec raz, dámy a pánové, líbí se vám ta hra? Hrajete ji pořád? Nebo vás baví jenom koukat na ní, jak ji někdo hraje? Tak, dámy a pánové. Máme to na 10 dní, což je úplně super. A já bych už asi vám řekl, že tady rovnou už jsem si udělal své obydlíčko, kde samozřejmě tady máme jak stůl 1, tak 2 jsem si udělal na ty náboje. Každopádně je to úplně super věc a já se půjdu ještě udělat pár nábojů. Zkusím možná ještě najít syrinčku, jestli nějakou najdu možná v nádraží, že bych se mohl podívat, tam by možná, já jsem se googl, tam by možná něco mohlo být, nebo já se podívám, jestli tady se náhodou nedá vyzkoumat. Dá se vyzkoumat syrinčka za 75 skrepů a budeme muset ještě vyzkoumat, takže 200 skrepů potřebu na to, abych vyzkoumal syrinčku. Takže půjdu farmit skrep. A vy mezi tím, než se mi to tady všechno vypálí, tak pak půjdeme každopádně na to. Já ještě po cestě budu sbírat nějakou síru. A my se vydáme do nádraží, dámy a pánové, kde samozřejmě něco bude. Máme hlad, takže sežeru pár hub. Mám tady svýho koníka. A lítají tady helikoptéry a jako docela si myslím, že mě tady prankuje admin toho serveru, že se zrovna napojil. A že mi tady posílá helikoptéry, jako jsem to dělal já. Na svém serveru, by the way, můžete se podívat na video, kde jsem na své fanoušky poslal 100 helikopter. O, krejtku! On schodil krejtku! Nice, ty že bychom měli další zbraň. Do prdele! Episíčko. Kurva, musím odsaď zdrhnout. Rychle. Kurva, kolik těch NPCček? Prž odsaď! Ne. Tady schodili krytku, to mi je jedno, zdrám do prdele. Papa, bye bye. Bye bye, hajzlové. Žádný nádraží, vole, jdeme zase zpátky asi na letiště, bych to tak viděl. Další helina, vole. Tady nebude někde další NPCčko debilní. Ty vole, další NPCčko, jdi do prdele. Ty vole, ale to jsem věděl, že i tam jsou NPCčka, ale padá drop zrovna, tak pojďme se podívat třeba. Třeba tam byl nějaký AKčko. Jinak říkám, máme sniperku, máme zbraň na blízko, kdyby na nás zautočili. Když dáme triple headshot, tak bychom ho mohli vyndat. Máme silencer, což znamená to, že když tam někdo bude, tak ho můžeme potichoučku snipnout. Nebo já to nebudu dávat na sniperku, ale dám to jako dám to na tu pistolku, což bude úplně nejlepší. A já tady koukám, že tady někdo asi byl. Jdu si brát zbraně a hned ho zabít, jestli tady někdo je. Zabil jsem ho. Well played. Byl si ubodán zbíječkou, hajzle. Ty vole, 500 skrepů! Ty vole! To vyházej. To mám vyhodit, vole.
Kámo, zabil jsem ho zbíječkou a teď rychle do hajzlu. Máme pici! Kurva! Zabil jsem ho, jsem alfa samec! Kámo, máme náboje? Well played. Kámo, tohle kdyby dostal, tak by nás mohl vyradit jak nic. Ani nevím, co tam všechno bylo. Prostě jsem to vzal granáty a tohle. No, takže bude problém, jsou tady cápci, dámy a pánové. Což bude docela velký problém. Proč, kámo, máme tolik skrepů, můžeme vyskoumat tu siričku. Vyskoumáme toho mnohem víc. Tam já ho zabil zbíječkou, chudák cápek, ty vole. Jako mohl mě zabít, on měl luk, kámo, kdyby nebyl tak zbrklej. Tamhle byl kůň, ale seru na to, zdram do hejzlu. Kdyby nebyl tak zbrklej, tak mě mohl překvapit, jako. Já bych to možná ani nečekal. Tímto se, by the way, omlouvám, pokud jste to byl někdo vy, v chatu, prostě tohle je rast. Takže tak, já se strašně omlouvám, ale prostě tak to je. Ty vole, tak to jsem nečekal, že takhle ty vole cápek tam na mě vyběhne, já jsem si to ještě furt hotovej. Myslím, že cápek taky to nečekal, vole, že na ně vyběhnu se zbíječkou. Ale ready to go, aspoň mi to někdo udělal za mě, no. Každopádně, omlouvám se, pokud to byl někdo z toho, ale já si myslím, že asi nikdo ne, tady moc lidí nehraje. Tak, každopádně, už jsem tady, dámy a pánové, jak jsem říkal, zabil jsem cápka, ty vole, úplně jsem z toho ještě to. Každopádně, teď budeme si vytvořit ty důležité věci, což jsou syrinčky, udáme si jich pár, nevím, bude to stačit, a udáme si hlavně náboje, konečně, na tu opuštěnou základnu, tam by měly být NPCčka, si myslím teda já, a tímto se omlouvám tomu cápkovi, co jsem ho zabil, strašně moc se omlouvám, pokud teda budeš sledovat tady to video, ale je to prostě raz, dámy a pánové, a tak, no, takže tak. Každopádně budu možná hrát na tady tom serveru, ještě uvidím, udělal jsem si tady světlo, takovou svoji pohodičku. A my samozřejmě se jdeme vrhnout teď konečně na toto, takže já tady natěžím ještě dřevo rychle. Ještě furt se mi vytváří náboje. Tak já počkám, dámy a pánové, než se mi to všechno vytvoří, protože tady toho máme sakra hodně. A pak bychom se na to vrhli, venku už bude asi tma. Jo, dámy a pánové, tak to tady budu ještě 30 let. Tak, dámy a pánové, já si myslím, že už bychom se na to mohli vrhnout s naším arzenálem. Myslím, že by to mohlo být celku v pohodě. Každopádně vezmeme si sniperku a jdeme na věc. Tamhle padá drop, takže doufám, že nebude zase padat k tomu, kam já chci jít. Že tam bude zase ten cápek. Docela by mi to bylo nepříjemný, kdyby mi někdo dejchal na záda, když to budu dělat. Každopádně je to hra Rust a ať se tady stane, co se stane, vy to uvidíte na dnešním videu. Zapadá slunce, což je docela naprt, jo. Počítal jsem s tím, že jako to slunce nezapadne, ale... Tak jedno je dole. Zatím budeme používat tady ty záplaty. Já se strašně moc dámy a pánovi mluvám, že tohle je totální noob, ale... Já moc dobrý prostě nejsem. To je to opuštěná základní prafa, dobře. Tak dáme první cíl, dáme hlavu. Dostal hlavu. Vylezem. Mrtvej. Tak potáhá sábu, to sám bude hodit. Tyhle ta pošá základna vypadá dobře. Přijme životko. Prkneme jednu syrinčku. Co tady nikdo nic nebude, nezapadá. Tak se posel. Ah! No, vyhýlujeme se. Zajímalo by mě, co, jakoby, tahle ta opušená základna, co to má za smysl, jakoby. A doufám, že by to bude stačit, ty vole. A fakt začíná tmavit, mi se nelíbí. Tady bude víc NPCček podle mě. A vždycky mi to trošku doplní. Slyším další NPCčka. A jde do barelka, to se může hodit. On prošel normálně. Kamu on prošel. Těma balíkama. Já fakt mi úplně hovno. Já jsem si nevzal žádnou sítu, no, vzal to něco. Ten nevím kam spadl, tyhle tma, dáme pár, vy si vůbec zemáte. O, další serinčka, nice, se bude hodit. Jednou vodnem. Jako sniperka na blízko moc dobrá není, no, ale ten hit jim dá docela slušnej. Máme další NPCčko, že jo? Ne, to se mi zdálo. Tak pojďme ty sklady. Tady máme ještě nábojů. O, už moc ne. Tak máme tady. Jakože by tady byl dobrý loot, to se vysloveně říct nedá, jako fakt dobrý loot tady není, tady nehodejte. Ale nějaký věci tady jsou. Už tady ještě bude nějaký NPCčko. Taky dospadlý budovy. To je asi všechno.
To máme tady, no stop. Super. A vypadá to fakt dobře jako. Ta základna vypadá fakt dobře, dámy a pánové, vidět. Že si s tím pohráli, hele, tam je kolem písička. Vle. Tak, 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 tak. Tak, písičku dole. Nějaký náboje, co bude hodit. To mohl by se použít? Dva úplnou mě jak svině, potřeba sedničky rychle. Máme jich dost, takže se musíme bát. Vždycky výhlo, potom mám obraze tím a pak dáme sedničku. Protože omlouvám se, že tady chodím jak idiot. Ale já jsem v této opuští základně nebyl a nevím, kolik tady NPCček nic, takže... Co to je? Harpuna. Hellplate. Že tady možná něco bude. Mě to zajímá, co tady jako ty opuštění základy, co tady můžeme dělat. Já tady nějak často ty dropy. Oh, teď už zapnul rádio. Nadera, jídlo? Oh. Ty vole, tady jsou mé zásoby jídla. Možná ještě lepší než ten krám, ty vole. Nice, to je nejlepší z toho asi tady. Tak, musíme si ale dávat pozor. Tady jeden hajzl, to se mi. Vlado bromy. Ty vole, já umřu! Pro další srničky. Jako dáme pánové, jako se mnou, vím to o sobě. To mi říkat potom v komentářích nemusíte, že jsem jako tání lama, ale... Aspoň něco zajímavého. Tak, tady jsou náboje. Jak si strašně zjistit, co tady ještě můžeme udělat? Vypadáme náboje, ještě máme dost nábojů. Ještě tady jeden blbec někde. Nabijem to, nabij to, nabij to. To tady je tolik věcí, kámo. Cíle, co můžu vyházet, jako ty healy se mi vyhazovat nechtějí, že? A tady něco ještě musí být přece. To je nějaký raketový systém. Otevřít, kořist, co to je? To je ono. Otevřít. Zaměřovací modul, nelze vystřelit. Aha, takže to je... To je tady ta věc teda, že vy můžete vlastně bombardovat ty základny. Jo, už teď mi to dochází. Jasný. Každopádně, dámy a pánové, tohle byla opuštěná vojenská základna. Doufám, jestli se vám video líbilo, tak dejte like, popřípadě odběr a my se zase uvidíme někdy u dalšího videa z Rastu, popřípadě jiného videa. A budu za to neskutečně rád, pokud budete i sdílet a samozřejmě napište i do komentářů něco, klidně jenom smajlík, protože to neskutečně pomůže algoritmu a vás to nic nestojí, vás to bude stát jenom sekundu vašeho života. Každopádně děkuju moc, lidičky, a tohle byla opuštěná základna. Takže tak, mějte se a zatím ahoj.